Dneska si jdem zahrát do Roblox. A toto bude moje první video. A kdo by se mě chtěl přidat do friendu, taky já vám to ukážu, takže najdáte, nevím, 9 friend requestů, to je jedno, pak se vás popřibdávám. Tak. Takže, jmenuje se takhle. Takhle, to tam napíšete. Ježišmarja, tak napíšete to tam. A prostě uvidíte, ale když vám to vyjede nějaký jiný skin, tak prostě jsou tu já. A moc vám děkuji za 5 followerů a moc vám děkuji za 5 odběratelů, jste neskutečný. Takže co si zahrajeme dneska? Kamo, počkej toto. Zkusíme. A samozřejmě já točím poprvé točím Roblox, takže to byste viděli. Jo, a každopádně já jsem tady toto običko už dokončila, takže to je pěkně na 5. A tady to je mega uspokojící. Takže jdeme skákat. Pokud spadnu, tak já nevím. Tak máte jednu otázku a nesmím lhát. A to se nestane, protože já jsem profik tady v tomto. Teď jsem se bála, že spadnu. Když spadnu na něco třeba, takže platí to. Tato barva se mi líbí. I když třeba spadnu, já vám to ukážu, počkejte. Tady, i když spadnu, tak prostě musím a máte jednu otázku. Hej, ale ta borka má stejný sluchatka jako já. Viděli jste to, já jsem málem spadla. Chápu. A možná někdy vyjde wallhapy, jak dělám wallhap. Nevím upřímně, jestli umím wallhap, jo. Nevím. Hej, ale kámo, ty tak jsem se málem pokazila. Já ještě nevím, co je můj brácha. Já mám bráchu. Kámo, to je poslední, kámo. Kámo, tak máte smůlu. A když dokončím toto običko, tak nesmím spadnout při dalším običku. Ale ne. Tak máte jednu otázku, bohužel. A když třeba přidám ještě jednu, tak jako... Když spadnu 1000krát, třeba já nevím, to máte 1000 otázek, kámo. To můžete využít. O, teď najednou nespadnu. Co to je? Tady se musím. To už finish. Toto. Máte smůlu. Musím se napadnout další. Ale to už nemám, protože hej, ona to dokončila taky. Já mám tady pohárek, to je můj pohárek. No nic, jdeme na další. Přestaň tady kibicovat, brácho. Já a možná vyjde video, jak točíme rodinku spolu. Neřešte. Proč to neřešte? Já jsem ho donutila hrát. Jakože, jo, hraje se mnou Roblox. A ještě jsem ho donutila, jelikož je to kluk, tak jsem ho donutila
Jdem se testovat volhopy. Jak jsem to nevěděla. Každopádně já to hraju na telefonu, jo. Takže nevím, jak mi to moc půjde. Hej, neděj na mě ksichty. Tady normálně vystřelíš půl? OK. Pozor. A to neumím. Halo. Až jakože umím to. Na mobilu přesně. A to zrovna moc. To je úplně pro mě jednoduché. Jsem mega happy, že ale sakryš. Neřešte. Každopádně otestovala jsem se asi na všech oblíčkách, které asi hraju. Takže každopádně. No jak? Každopádně. Volhopy máme za sebou. A teďka vás jdu naštívit. Jo, jdu vás naštívit. Hi, OK, taky hi. Takže jdu vás naštívit. Schválně to se připojí, kámo. Kámo, se připojí. To se připojí. Každopádně mám VIP server. Tak co mám VIP. Jo, já jsem zase spomněla tady. Paráda. Hej, přestaň. Hello. No? Tak se ptá, jestli si dáš volský oko. Nedám, sorry. Ještě. Počkejte. Ale, počkej, to je YouTube. Herka. A tohle by pro dnešek bylo všechno. Dej like. Odběry už nemusíte, splnili jste mě přání. Tak ahojky.